Tady mám pár zajímavých zpráv. Jedna třeba je, že učitelé se začínají bát žáků. Takovej je trend. Svoboda, tak svoboda. Tohle je zajímavá kauza. 20 000 mužů nezvládlo udělat z lesbické ženy heterosexuálku. To si, prosím vás, zadal hongkongský magnát, který chtěl, aby z jeho dcery, která je lesbička, udělal někdo heterosexuálku. Nabídl miliardy. Nevím, proč mě nezavolali. Tohleto, to je k té vládě. Politici se vrhají do dluhů, věří zaručenému příjmu. To je většinou pak to, že oni si vezmou ty půjčky, největší držák vlády. Oni proto nechtějí ani za nic tu sněmovnu rozpustit, protože jak by to spláceli. Přeborník přes poradce pan Chalupa z ODS kolegyni z Prahy 6 poslal přes milion. Přeborník přes poradce znamená taky velmi rozšířený jev, že ten vládní úředník má aparát, ale on pak, když potřebuje někomu poslat prachy, tak si najme poradce. A tohle nejzajímavější, to je skoro k nepochopení. High-tech podprsenka pozná, zda je žena zamilovaná. Prosím vás, je to moderní technologie, která způsobuje, že senzory na podprsence poznají, zda je žena skutečně zamilovaná. V opačném případě ji vůbec nelze rozepnout. No, počkejte, ale mě zajímá, to si ji nerozepne ani ta žena teda? Takže dokud se nezamiluje, má jednu podprsenku? Chudáci nezamilovaný. Tak, to by bylo všechno. Dobrý.